Vítejte ve Větrušicích, 15 minut od hranice Prahy. Dnes mám pro vás slunný pozemek v krásné přírodě, vhodný pro výstavbu vašeho rodinného domu. Větrušice se nachází v úžasném prostředí přírodní rezervace Větrušické Rokle. Lokalita je ideálním místem pro ty, kteří touží po klidném bydlení, ale také pro milovníky turistiky a cyklistiky. Vyrazit můžete například podél Vltavy, kde na vás čekají krásné stezky a ještě krásnější výhledy do okolí v kombinaci se skvělou dostupností hlavního města Prahy. Za pouhých 15 minut autem jste u obchodního centra Letňany a za 25 minut v centru Prahy. Pozemek o rozloze 800 metrů čtverečních je vybaven veškerými potřebnými sítěmi. Ohledně využití a možné výstavby je zpracována detailní analýza. A jak by vaše vysněné bydlení mohlo vypadat, podívejte se právě teď formou vizualizace. V obci naleznete potraviny, hospůdku, ale také zastávku autobusu, díky které se dostanete pohodlně do Prahy za 20 minut. Veškerou další občanskou vybavenost máte na dosah ruky ve 2 kilometry vzdálených Klecanech. Tak to je prozatím vše. Podrobnější informace o pozemku a naší nabídce naleznete na webu Nemovitosti. A já se budu těšit na osobní setkání.